A mrdám smrdy velkou zbraní fúzní články. To už připravený, místo krve, ale vzít se Magor. Chorvatsko zastává Kupigor. Vareš tam doma, jo, vidím tě, jak moc to chceš. Slávu, peníze a sex. Pojď si za svým dětským snem, my tě protáhnem biznisem. BMG, lukrativní. 10% dement. Pojď nás to nevím. Potřebuju to. Pojď za naší party, tam vás prýčovky jsou. Já potřebuju si to. Je to hard baby, tak pojď baby, toxic fun baby. Pojď na naší party, tam vás prýčovky jsou. Rozpěv můžeš nás někdo nevědět. No, jsi močka? Máš ty tvrdě na zpět. A potřebuji tam jet, čo? Tak se jdi zabít, ty vole. Jdi se zabít. Tak nás tam hoď, asi ne, když tam potřebujeme jet, ty vole. Haka fat, vole. Haka fat. Když nás tam hodit z půlnoc, ty vole. Pojď na naší party, vole. Pojď z půlnoc. Ty mrzko, já můžeš nás tam hodit, ty vole. Oranný, tam jsou oranný čupky, vole. Co je, vole? Tady máš nějaký burdel, ty vole. Můžeš nás tam hodit. Já bejt sebou, tak si to tady uklidím, ty vole. Poslouchej mě. Poslouchej mě. Hned se budeme bavit jak chlapi. Možná se mi říct, ty vole. Víš čo, vole? Tam je mrtvý tak svině, ty vole. Buchle tak svině, ty vole. Chápeš to? Rick ty pičo, já bych ti dal, vole, já bych ti dal máme nos, ty vole. Máme nos. Máme nos, vole.